Kopřivnický magazín je u konce. Na všechny odvysílané reportáže se můžete kdykoliv podívat na našem kanálu YouTube a na našich webových stránkách. Aktuality najdete na našem Instagramu a také na facebookové stránce. Na e-mail nám pište tipy na akce a náměty na reportáže. Premiéru dalšího magazínu zařazujeme do vysílání v pátek 20. září od 16 hodin. Těšíme se příště na viděnou.